Právě proto, to je špatně. Uplynulo 10 minut. A krtek stále hrabe. Tak už se na to vysral. Lopatka je zpátky. Ale krtek už se deformuje, už používá ruce. Vidíte evoluci v přímém přenosu. Zítra bude mít zahnuté dravky a bude hrabat jak právě krtek. Tak to krtku, kam to až půjde? Tuším, je hodně ještě. Ještě hodně, jo? I detail, jo? A tady je krtek pomocník. Víte se, jo? Tak se pracuje profesionálně. Tomu se říká frenštátská spolupráce, jo? Skoro, že položili kuří.